Ahoj průzkumníci, já vás zdravím u svého prvního urbexového vlogu a hned v něm se vám musím přiznat k jedné chybě, kterou jsem aktuálně udělal. Pokud na urbexu fotíte nebo točíte, tak si večer před odjezdem pořádně zkontrolujte svoji techniku. Minulý týden jsem fotil svatbu a v zrcadlovce v battery packu jsem měl dvě baterie. Jedna byla naprosto vybitá, ale ta druhá měla 50%, což by mi stačilo na několik set fotografií. Nicméně, když jsem si večer zrcadlovku připravoval do brašny, tak se zřejmě pootočil volič na zapnuto. A dnes ráno, po příjezdu na lokaci, jsem zjistil, že je foťák naprosto vybitý. Takže bacha na baterky.